Uvidíme. Rychle. Dělej. No, dělej. Ono mi to nechce sebrat. No, dělej, dělej, dělej. Ho, ho, ho. To bylo nepříjemné a podívejte, krásně jsem stihnul akorát odlétnout. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa ARK Survival Evolved. Minule jsem se rozloučil s tím, že budu dál pokračovat v rozmnožování synomakropů a mavingů, že budu používat Egg Incubator, tento inkubátor, abych třídil vajíčka a získal jsem, řekněme, produkční pár zakladatele všech budoucích generací těchto dvou druhů a výsledky už se dostavily. A můžete si všimnout, tady jsou právě vám prezentovány. Tak tady je tahleta dvojice, samička, samec, označeno Synobreeder F, female anglicky, a tady je samec, male, takže je označeno M. Jak vidíte, jsou úrovně 231 a mají naprosto identické sady vlastností. Tady kolem tisícovky zdraví, stamina je 795, kyslík 660, jídlo 4320, 145 unesou a 314 mají male damage. No a když jsem to takhle dělal, tak se mi ale povedlo získat jednoho mutanta a ono je to poznat, podívejte se i na barvě toho synomakropa, takže máme tady takovou žluto-zelenou možná a tento synomakrop získal mutaci do zdraví, takže tahle hodnota je lepší. No a já jsem si řekl, dobře, tak i mutanta si nechám. A následně jsem tedy je nechal spářit a mám tady dva synomakropy, které do budoucna budu využívat jako ty hlavní místo synomakropa, kterého mám teď na svých zádech, tohle řekněme šedivého, tak tyhle ty exempláře vlastně jsou nyní se svými vlastnostmi, respektive s počtem bodů do jednotlivých vlastností identičtí s těmi rodiči. Nicméně v tomto případě, na rozdíl od těch množitelů, na které, když se podíváte, kteří mají tedy nulový imprinting, tak tady už jsem si s imprintingem hrál, abych získal co nejlepší hodnoty, takže už zdraví do začátku mají 1240, staminu 795, podstatné unesou 174 a mají 375 mel damage. Velmi, velmi příhodné. A jak si můžete všimnout, já jsem je už nějakou dobu měl uchované v kryopodech, v kryofridži a tedy získávali mnohem rychlejším tempem experience a můžete si povšimnout, mám tady už 15 úrovní. A to je docela hezká hodnota a možná bych se mohl už podívat a přesvědčit, jak to vypadá s tím mým aktuálním synomakropem Grey Synogrey, jak vidíte, který má tisícovku, má 1500 staminu a unese 235. Takže když to porovnávám, tak vlastně u nového exempláře bych pravděpodobně nemusel už zvyšovat zdraví, ale potřeboval bych hodně přitlačit na tu staminu a pak následně bych mohl zvyšovat i nosnost. A já to aspoň zkusím, vykročím tím směrem, pojďme tedy staminu dotáhnout na těch 1500, což se mi zhruba osvědčilo, a ten zbytek už můžu investovat do nosnosti, což je velmi užitečná vlastnost. No podívejte, 216. Já už bych řekl, že jsem se téměř dostal na hodnoty, které mám právě na svém aktuálním synomakropovi. Takže jak to uděláme? Já si to tady otevřu. Já ho tady asi odhodím, tak, pojď, nikam nechoď, zůstaň, ještě jednou, nevím proč, někdy mají takovou tendenci
přecházet teď nemá. No, takhle jsem si to představoval, takže vezmu všechno z inventáře, vezmu tady i jeho super helmu, tak, tuhle mu nechám, tady můžeš být, můžeš zde odpočívat v pokoji, tak, a já si myslím, že tady už máme nového Synoma Kropíka, dám mu tuhletu Mastercraft Riot Helmet, velmi, velmi účinnou, a všechno to, co mi nesl můj původní, tak samozřejmě ponese i ten nový. A podívejte, tak tohle je můj nový hlavní synomakrop. A když se podíváme, jak vypadá, tak přesně takhle krásně zmutovaný, barevně trošku odlišný od těch ostatních. No a to taky znamená, že já tady zase uložím ty množitele, které teď aktuálně nepotřebuju, do kryopodu a dám je do kryofridže, ať tam hezky v klidu odpočívají, ať se mi tady nepletou a abych o ně tady také nepřišel. A pak přejdeme tady k Mavingům. V případě Mavingů, kteří jsou hermafrodity, tak nemám tady rozlišení female male, ale je to prostě breeder A a breeder B. Opět tady jsem se nesnažil o imprinting, ale bohužel omylem se mi tady stalo, že jednou jsem ten imprinting dal místo toho, abych se podíval do inventáře, takže tenhle má 20%, takže ty základní hodnoty bych měl ukázat na Ačku, ano, a je to 2,6 zdraví, 1,2 stamina, 744 nosnost, 341 mel damage. A tady to bylo velmi jednoduché a mám tady vlastně jejich identické klony, které jsem už tedy pojmenoval, Morta a Laran. A ti už mají tedy 100% imprinting, který jim tedy dal 3,1 zdraví, 1,200 staminu, 892 nosnost a meldimi 415. Velmi, ale velmi hezké. A tyhle ty dva exempláře jsem si říkal, že budu mít jako ty hlavní produkční. A myslím si, že to udělám tak, že Morta bude vlastně ta vychovatelka, chůva, a Laran bude můj cestovní Maving. Takže když bych se zaměřil na zvyšování, tak tady dám staminu nějakých, no dobře, přes 1500, uvidíme. A ten zbytek bych asi mohl investovat do nosnosti, protože u cestovního Mavinga, kterého často používám například na vybírání dropů, tak ta nosnost je velmi a velmi důležitá. Takže tady směřuju stamina nosnost. No a v případě chůvy, tam to bude jednoznačně pouze nursing effectiveness. A máme to, máme 114. Což znamená, že toho Mavinga, který byl takovým mezikrokem před vytvořením těchto dvou exemplářů, kterého jsem používal jako sestru, tak toho asi uklidím do kryopodu taky a nechám si tedy vytažené nahoře jenom tyhle dva. A když jsem tady mluvil o cestovním Mavingovi, tak já myslím, že tady je hned příležitost vyzkoušet, jak krásně se mi s ním bude cestovat, protože tady na protější straně vidím, že je k dispozici tenhle ten drop. Ano, nádhera. A zase můžu přejít zpátky. Vypadá to velmi, velmi příjemně, když tímhletím způsobem můžu cestovat. Zvlášť jsem zvědavý na téhle mapě, jak dobře to půjde. A když už tedy jsem u toho, mohl bych vyzkoušet, jakou má mel damage. 100, podívejte. To není vůbec špatný útok. A když udělám takový ten útok s kluzem, tak dokonce je to 269
když řídím tohoto 100% imprintovaného Mavinga. A to tedy musím říct, je opravdu nádherná hodnota. Takže takovýhle Maving, cestovní Maving, opravdu není jenom zvíře, které pasivně bude prostě utíkat, ale může se do určité míry i některým nepřátelům opravdu bránit, protože 269 to je velmi silná rána a dost dobrý útok. A získali jsme hned další úroveň, což znamená, že já zase zvýším tedy tu nosnost. Paráda, paráda, tohle je nádhera. Jsem velice rád, že jsem získal Mavingy i pro tuhletu postavu, protože to znamená, že budu opět o něco flexibilnější a budu moct si užívat toho klouzavého letu s tímto velmi specifickým zvířetem. Vzhledem k tomu, že mám tedy inkubátor, tak jsem si řekl, že bych mohl ho opět využít, a to na vajíčka magmasaurů. A proto jsem tady právě na tomto cípu. Pokud se podíváte, tak je to někde tady na té mapě. Kdyby vás tedy zajímaly ještě souřadnice 18,5 na 68,3. A ještě než tedy vstoupím do jeskyně, ve které už jsem tady jednou byl, tak pro jistotu si tady dám tento respawnovací vak, tenhle spacák. No a pojďme na to, pojďme dovnitř, pojďme se podívat, kde už jsme jednou tady byli, myslím, že to byla tahle jeskyně. A podívejte, máme tady magmasaury a je to 95, která není vůbec pasivní, vypadá to, že velmi aktivně tady prochází se. A já se snažím to celé prozkoumat. A jak se zdá, těch magmasaurů je tady tedy víc. A tady vidíme dvě vajíčka. Ano. Koukneme se dál. Tady žádná další vejce nevidím. Tohle vypadá, že je vajíčko. Ano. Takže vidím celkem tři vejce. A přemýšlím, jestli nemám pro jistotu ještě použít gamu, abych tady lépe viděl, jak celý ten prostor je uspořádán. A zdá se, že v tuhle chvíli minimálně magmasauři na mého vyverna neútočí. Zdá se, že o něj zájem nemají, což se samozřejmě může velmi brzy změnit, pokud tady někde přistanu a pokusím se ukrást vejce. Tak, dobře. Než se mi podařilo přistát, tak magmasauři se chopili své šance a začali na mě útočit. Takže zkusíme je odlákat z té jeskyně a to byl pěkně dobrý zásah, musím říct. Aj. Ale jak říkám, pokusíme se je vylákat z té jeskyně ven. Pokud se mi to podaří. Moje zdraví je na tom trošku hůř. Bohužel nevzal jsem si žádný lektvar na léčení. Možná jsem měl přece ještě trošičku počkat a udělat si aspoň bloodpacky, ale znáte to, někdy člověk zkrátka touží potom, aby něčeho dosáhnul, aniž by se musel věnovat těm zdlouhavým přípravám. Takže pojďme sem. No, vypadá to, že teď ten magmasaurus jako kdyby skoro neměl ani o mého vyverna zájem. Jak to? Schválně? Ne. Má zájem. Snaží se explodovat.
No. Aj. Ty zatáčky na Vivernovi jsou přece jen trošku pomalejší, zdlouhavější. Ale můžu pravděpodobně tímhletím způsobem oblétávat toho magmasaura a odlákávat. Já si tady teď chvilku odpočinu a budu pokračovat. Tak, prvního magmasaura jsem tady vyřídil. A teď je otázka, jak rychle se budou respawnovat, protože pokud by se okamžitě respawnovali, tak tento způsob, to znamená postupnou eliminaci jednotlivých kusů, které tam aktuálně jsou, by asi nefungovalo. A pokračuju. Tady jsou dvě vejce. A co kdybych ta vajíčka, která jsou hned tady u toho vchodu, ukradl? Oj, ono to nejde. Ono tady nejde přistát. Podívejte se. Chtěl jsem říct, to kdybych to ukradnul a rychle utekl, ono to může nalákat ty magmasaury směrem pryč. Uvidíme. Rychle. Dělej. No, dělej. Ono mi to nechce sebrat. No, dělej. Ho, ho, ho. To bylo nepříjemné a podívejte, krásně jsem stihnul akorát odlétnout. Možná bych měl zůstat tady na tom okraji a opravdu nechat magmasaury, ať se stáhnou k tomu vstupu, abych je mohl vyřídit. A? Pojď. Au. Tak to jsem mu dal příležitost, aby mě zasáhnul, což nebylo úplně to nejlepší, co jsem mohl udělat. Dobře. Vzhledem k tomu, jak jsem se snažil co nejrychleji utéct, tak jsem ani nesledoval, jaká vajíčka jsem získal. Je to 50 a je to 50. No, tak tahle ta vejce pravděpodobně asi nebudu nechávat líhnout, protože jsou opravdu velmi nízká a měl bych se tady snažit ukrást ještě ta další, která tam byla. Doufám, že budou vyšších úrovní. Magmasaurus je evidentně velmi, velmi rozlobený. Já se mu nedivím, samozřejmě. Běž pryč! Ach. No, ale nezbývá mi nic jiného, než ho vylákávat tady ven, abych na něj mohl lépe útočit. Ano, pojď. No tak já něco přežiju, já vím, ale přece jen zase bych neměl to úplně přehánět, protože podívejte, kolik už mi ubylo zdraví. Ano, pojď ven. Ano, teď se uhneme. A budeme pokračovat vlákání a k postupnému ubírání života. No. Ano. Jdeme pryč. Tamhle je další magmasaurus. Oj. Dobře. Vylákal jsem z blízké jeskyně dalšího, že by vedle byla tady jeskyně. Teď v tuhle chvíli úplně nevím. Já bych řekl, že tenhle ten magmasaurus je enormně rozloben.
A já tady udělám asi jednu věc. Já se... Podívejte, kam až to dostřelí. Já se přesunu sem a trošičku si odpočinu, protože mi dochází stamina na mém Wyvernovi. A zdá se, že Magmasaurus se ke mně teď nedostane. No a budeme pokračovat v jeho ostřelování a pokud možno eliminace, aniž bych byl eliminován já. Opět si přisvítíme. Ano, teď jsme dostali krásný zásah. Podívejte se. Ale mohl bych se podívat... Uj! No! Chtěl jsem říct, mohl bych se podívat, co jsou to za úrovně. 20, 95, no tak nic moc. Nic moc, nic moc. Ale myslím si, že tyhle ty úrovně opravdu dokážu zničit. Ano. Devadesát pětka. Dvacítka je pod útokem. A getting hot. Pokračuju. Uhýbám. Oj! Tohle jsem nechtěl. A unikám a Magmasaurus 20 je taky eliminován. A teď mám příležitost získat další síru, protože s příchodem této mapy udělal Wildcard jednu docela užitečnou změnu, alespoň pro nás hráče, že je možné vychovávat magmasaury i za pomoci právě síry. A to se mi teď asi bude hodit, takže Prime můžu odhodit. Výborně, můžu vyházet všechny nepotřebné věci. Podívejte, už mám 133 kusů síry a asi bych se měl zase po krátkém doléčení podívat dovnitř na zbývající magmasaury a hlavně zbývající vajíčka. A další vstup do jeskyně, já bych řekl, že vajíčko je... A mám hlad. Vajíčko bylo někde tady. A jestli se rozhlížím dobře, tak tady žádný další Magmasaurus není. Což mi tedy vůbec nevadí, samozřejmě. Jsem všemi deseti pro. Snad se mi tady nějaký nenaspawnuje přímo před očima. To by bylo trošku nepříjemné. Takže rozhlížím se. Nikde nic. Rychle sebrat, naskočit a velmi... A tady je další vejce. Velmi obezřetně to opustit. Budu tam muset asi doběhnout tady přes to všechno. Takže další vajíčko. Dělej, dělej, dělej. Ano. Máme dvě vejce. A řekl bych, že co se této relativně malé jeskyně týče, tak to bude asi všechno, protože ať se dívám, jak se dívám, asi nikam dál se nedostanu, což znamená, že tohle vše je tedy už vybrané. Já budu muset počkat, až se tady zase naspawnují další magmasauři a já budu moct krást další vajíčka. Ale musím říct, tak nebylo to zase tak špatné. Jsem docela spokojený. A když se tady podívám, co jsem získal, tak je to 95 a je to 85, takže zase stále žádné velké úrovně. A někde odsud bych řekl, že přišel další Magmasaurus. A vypadá to, že hned vedle máme sousedící jeskyni.
No, myslím, že asi sem bych měl zamířit, ale nejprve bych se měl jak svoji tedy postavu, tak svého Wyverna zcela doléčit. A možná tady to udělám s takovou drobnou přestávkou, že dolétnu až zpátky na základnu, vajíčka uložím a budu tady následně se připravovat na tu druhou jeskyni. A kromě toho, že tedy můj Wyvern je na tom trochu hůř, než by musel být, což se ale postupně časem vylepší, protože ho budu tady hezky pomocí pečeného masa rychle doléčovat. Podívejte, máme 9000. Tak jsem zjistil, že moje gilí, velmi tedy kvalitní gilí oblečení, je na tom taky už dost špatně. Což znamená, že bych ho měl opravit. A to taky znamená, že budu potřebovat polymér. Ale díky tomu, že tady něco málo snad bych mohl získat, a vypadá to, že ne, tak jsem doufal, že by to mohlo být relativně levné, ale vypadá to, že asi úplně ten úspěch slavit nebudu, tak přemýšlím, jestli se mám vydat na získání organického polymeru, anebo jestli to opravím s tím polymerem obyčejným, protože to by pak ale bylo dost drahé. Mám tady sice nějaké zásoby, ale úplně se mi do toho nechce. Víte co, uděláme to trošku jinak. Uděláme to tak, že já tady použiju některé horší položky gilí, které tady ve svém tropeognátovi rozmělním a doufám, a nic moc, ty zisky organického polymeru nejsou až tak velké, jak jsem doufal. Nedá se nic dělat, tak teď uvidíme, jestli se nám podaří alespoň něco opravit. Tak samozřejmě hlavu, ano. A na další už zdá se, nemám dost právě toho organického polymeru. No dobře, tak já si tady ještě pohraju se svými zásobami a až budu mít opraveno a až budu mít tady tritona doléčeného, tak se vrátíme na místo činu. Jsem tady u toho dalšího vstupu do jeskyně a když jsem sem dolétnul, tak jsem si povšimnul, tady na straně je samička Magmasaura úrovně 145. To by bylo krásné, kdyby byla vevnitř a vyvolala nám vajíčko, ale já se obávám, že tahle samička se naspawnovala mimo tu jeskyni a proto je tamhle na tom okraji. Ale uvidíme velmi brzy. Já totiž vlétám dovnitř velmi opatrně. Tady moc toho vidět není. Ano. A to je prázdné. Je úplně prázdné. A teď přemýšlím, a není to ta samá jeskyně? Počkat. Já myslím, že to je ta samá jeskyně. On je to jenom jiný vstup? Aha. Tak tím se to vysvětluje. Dobře. Takže tohle je vlastně druhá možnost, tak vstoupit do toho samého prostoru. OK. Tak trošku zklamání, ale já ještě budu pátrat dál, jestli náhodou se tady v okolí nenachází další jeskyně. Já doufám, že by mohla, že bych mohl ještě se pokusit získat nějaké jiné vajíčko. A tentokrát, že bych uspěl a bylo vyšší úrovně. A tohle vypadá jako další vstup do jeskyně. Jsem o kousek dál. Počkat. Radši se přemístím, jsem o kousek dál, ještě vám ukážu tady souřadnice, ano, 23.0 na 63.4 a tohle by mohl být nějaký vstup, říkám si. A ještě se možná podívám, jaká úroveň Magmasaura je tady u toho vchodu. 135! Olala! Ho, ho, ho!
Tak na to se podíváme. Pojďme se na to podívat. Dám si tady gamu. O, dobře, dobře, dobře. Nic tady nevidím. Tady je vajíčko. Tady je další vajíčko. A kde je další Magmasaurus? Nevidím žádného zatím. Dobře. Sedni, sedni. Není tady někde schovaný? Nevšimnul jsem si. Se podíváme. 15. Oka. Dobře. Přistaň. Přistaň. Ne, ne, ne. Tady přistaň teda. Teď už bych asi toho Magmasaura mohl trošku rozuřit. Toho, který byl na začátku. A 135! To jsem chtěl. To jsem chtěl. A to je asi všechno, co je tady. Tak jdeme pryč. Jdeme pryč. Nebudu váhat. A jsem venku. Haha. Podívejte se. Tohle je tedy 135, která mi dala jedno z těch vajíček. To krásné 135 úrovňové vejce. Super. Tohle vajíčko si říkám, to už by za to vylíhnutí pravděpodobně stálo. Myslím si, že Magmasaurus je téhož názoru a bere to jako velkou ztrátu. Ano. Nechoď pryč, spíš pojď dovnitř. Tak já odlétnu tímto směrem, protože je pro mě výhodnější, kdyby Magmasaurus byl v jeskyni a svou přítomností zajistil objevení se dalšího vajíčka. A jaké jsou vlastnosti těch ukořistěných vajíček? Na to se chci hned teď podívat. Vzal jsem 85, 95 a 135. Takže ta 135 má nosnost 20, to je důležitá hodnota. Mail damage taky 20 a zdraví 21. 95 už má nosnost jenom 12, 16. V podstatě to vypadá, že je ve všem horší, když se na to dívám. A konečně 85 má, řekněme, 18 to zdraví, ale jinak nosnost je ještě o něco nižší. Tak přemýšlím. Z hlediska dalšího množení asi ty nižší úrovně nebudou hrát žádnou podstatnou roli, ale přece jen by se mi Magmasauři hodili na práci, na získávání kovu, tak možná nechám si tady vylíhnout tato dvě vejce, tedy 95 a 135, a ta nižší vajíčka si nechám někde stranou, protože přece jen mohlo by se stát, že bych je mohl použít na nějaké ochočování, protože i na téhleté mapě by se měli nacházet ti obrovští hadi, kteří se právě pomocí magmasauřích vajíček oplodněných mohou ochočovat. No a když jsme tady u toho líhnutí, tak teoreticky bych tady mohl dát temperature control. Myslím si, že to potřebuje mnohem vyšší teplotu. Hned se uvidí. A ještě víc. Řekl bych, že stále jsme velmi daleko od toho, aby jsme to zvyšovali. Oh, 109, to už je moc. Haha, to už je moc, ale nějaký malý boost tam evidentně je. Tak schválně, kolik to magmasauří vajíčko bude chtít. Ono chviličku trvá, než se to srovná. 110. A já jsem šel nahoru místo dolů. Pardon. Takhle jsem chtěl jít. Na stovku. A podívejte. Incubation boost je 20%. Takže
Přesně 100 stupňů Celsia je ta správná teplota pro líhnutí vajíček. A já to tady nechám, ať to pracuje. A vlastní výchovu a používání magmasaurů, to si nechám až někdy na příště. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!